Strana 64, opakování cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte písemně a pozor, vidím tady ale sčítání, a ne, odčítání, nebo spíš odčítání a sčítání, ale desetinných čísel. Tak, a mám to dělat písemně. 14 Celých jedna setina minus 3,9. A pozor, při písemném odčítání dodržujeme to, že desetiná čárka musí být pod sebou. Tak, teďka potrhneme. A pokud za desetinou čárkou někde není stejný počet desetinných míst, tak to doplníme takhle nulou. Tak a odčítáme nula a kolik chybí do jedné. Jedna. 9 a kolik chybí do nuly nejde do deseti. Jedna. Desetinou čárku a teď teprve vracím 1 a 3, 4 a do 4, 0, ale pozor, 0 a kolik chybí do 1, 1. Takže 10,11. Tohle vypočítejte sami. Teďka ještě B, tak 12,8, desetin, 3,6, desetiná čárka pod sebou, 5, Celých 9 desetin, zase desetiná čárka pod sebou potrhávám, nic nemusím doplňovat žádnou nulu, protože tady je jedno desetiné místo. Sčítám 9 a šest. 15 a 823 Trojku napíšu, dvojku přičtu za chvíli, až doplním desetinou čárku. Teďka přičítám tu dvojku, 7, 10, 12. Dvojku napíšu, jedničku přičtu tady k ty jedničce, 20, 2, 3 desetiny. No a tyhle dva příklady jsou vaše, tak se do nich pustím. Tak po přerušení videa ještě tady doplníme ty výsledky. Tohle jsem vypočítal já a tady to je 22,3. Tak a jak vám vyšly ty další dva příklady? Žádná celá 81 setin a ten, to sčítání 12,7 desetin. Tak to máme připomenutí písemného odčítání a sčítání desetinných čísel. Šlo to? Bezvadný. Pokud ještě ne, najděte si nějaké výukové video a ještě si to zopakujte.